Ahoj chlapi. Vrátil jsem se zase k napájecím zdrojům našich pedálů. A tady chci ukázat jedno měření, jaký je rozdíl mezi baterií a jaký je rozdíl mezi naším napájecím zdrojem, tímto americkým, co jsem minule ukazoval. Je to všechno zapojené. Tady je onen čínský invertor, který 24 V napájí tuto krabičku. Tu jsou rozvody jednotlivé, přepínače 9, 12, 18 V. A tady je výstup na další krabičku na rozšíření. Co tu máme? Máme tu baterii 9 V, kterou běžně napájíme, můžeme napájet pedály. Obě sondy jsou připojené na baterii, aby bylo vidět, že jsem stejně nastavil v podstatě citlivost. Je to na 50 mV oba kanály a 2 mikrosekundy rozlišení, takže dost vysoký rozlišení, jakoby pod mikroskopem. A vidíte, že tu kmitaj nám nastavená je střídavá složka AC, AC. DC je stejnosměrná složka. Stejnosměrnou složku měřit nemusíme, ta je jasná nám. Ale nám jde o ty střídavé složky, které se dostávají do zařízení buď samotným invertorem a samotná baterie, vidíte, že má taky střídavé složky. A to se může naindukovat do baterie přes atmosféru, protože kolem nás je plno elektronického bordelu. A to všechno potom se odrazí. Odrazí, i když tento osciloskop není špatný, je to střední kvalita. Ale jde nám o to, že vidíme, že v podstatě jsou ty obě dvě křivky na sondách stejné. Jde jen o to, která sonda je kvalitnější, která ne, protože obě jsou originál, ale vždycky nějaká úchylka je při tak velkým rozlišení. A teďka teda necháme tu modrou dole křivku, to bude referenční, která bude stále připojená na baterii, a připojím sem nakonec, jsem zapojil jednu jakoby na pedál a sem hodím tu žlutou z kanálu 1 a uvidíme teda, jestli se něco změní, nebo to bude hodně podobné baterii, nebo co a jak. To je pro vás důležitý z toho kecání minule, co jsem jakože říkal. Takže teď ji odpojím, tu žlutou, tuto z baterie, ale já to nebudu ukázat, to odpoju, já takhle si postavím ten foťák, aby bylo i vidět na osciloskop, jak ta žlutá, co se s ní stane, když to odpojím, tak jsem to odpojil samozřejmě. Teďka je vidět, že to chytá veškerý všelijaký binec, když na ní takhle šáhnu, no, takže tím vlastně já určitý napětí dodávám svým vlastním tělem. No a teďka musím na tuto zvířku to jakoby na konektor. Tady máme střední, máme mínus vždycky až na našich pedálech a tady přikydnu ten plus. A teďka to vidíme na osciloskopu, co se děje. Je vidíte, jak se křivka změnila, že i tento kvalitní stroj, možná, že kdyby byl lepší ještě hlavní invertor, to jednou vyzkouším s 24 V z baterií, jak se to bude lišit, ale vidíte, že jak tam poskakuje, prostě je tam sinus vidět, že na to se nabaluje, není to úplně vyčištěný, jak by mělo být, ale při tom obrovském rozlišení si představte, že dvě milisekundy, takže to je veliký, opravdu velký rozlišení, i 50 mV je. Takže vidíte, jak ona kmitá v
podstatě v sinusu jakoby. A takže když ji já strknu trošku, tak už vidíte, že opravdu je to dost škaredý, jakože, jo, že to. Ale pozor, je to to velký rozlišení, teda velký zvětšení, že tam nemáme to, co máme tady v baterii, ale že nám to tady už jde taky do nějakých trojúhelníků a ještě je tam naindukovaných hodně všelijakých vlivů, jak z té krabičky, tak tady z toho invertoru. A to je přesně to. To je přesně to. To znamená, tady na to máme 20 mikrosekund a my teda i tady přidáme 20 mikrosekund, aby bylo. To znamená, já ho taky trošku zvětším. No, ale tady jsem jenom v podstatě, tady ten sinus na té baterii žádný nemůže být a není. Jo, tak, a to je právě to, o čem jsem mluvil, že baterie je baterie a že udělat opravdu zdroj čistý, a to se i týká zesilovačů, maršál, co tamhle je, to všechno je tak jakože už odfláknutý a proto ty kluci naši, kteří to předělávají, tak oni si s tím dají práci, dají tam filtry dobrý a ta mašina potom úplně jinak maká a dobře maká, ale maršál si to nemůže dovolit, protože by jsme ho potom nekoupili za to, za co ho kupujeme, ale stál by možná dvakrát, třikrát tolik. A navíc by museli linku předělat a všechno k tomu schémata, a to by byly obrovský náklady, takže ta cena by se vyšplhala někam do astronomických našich výšek, kam nechceme. Ale i ve všech případech tohle je nejlepší, co jsem jakože měl, když zapojím holej tady ten invertor 9V, tak to úplně se tam rozesere celá jako ta obrazovka prakticky. A to je ten brum šum. Samozřejmě, že ani tato krabička není úplně bez brumu, bez šumu. Vidíte, že není to, kdyby to bylo takto, to vypadalo jako ta baterie. Tak jo, ale teď, tak já to zase natáhnu, aby jsme se nějak z toho vyklubali a vidíte, že tady ta třeba nekmitá jako ta žlutá. A když ji budu ještě víc dá pojedu, tak vidíte, jak jo, ta baterie, jakou má hustý tento. Prostě je hustá, no. Má tu energii jinou. To je jasný. Má tu energii jinou a tady jsem to, teď jsem to rozesral už. Ale jasně jsem vám ukázal, že prostě jak ta křivka, jak dokáže z toho zdroje dělat větší pasiku, tady už to moc nevidíme, když to úplně zvětšíme, ale že jsem vlastně tohle to je úplně jakože zvětšené, co můžete vidět, jak ty elektrony se tam tlučou mezi sebou. A, no a tady, aby to bylo nějak koukatelný, tak tomu dáme toto a takhle se to můžeme všelijak projet. No a je jasný, že teda vidíte, že ta žlutá opravdu reaguje na ty různé funkce. No, když ji dám takhle, dám větší ten, tak vidíte, že dole je baterie a nahoře je náš zdroj. Takže ta baterie je baterie, no, ale opravdu, že kdybych tam, nechce se mi to jakože to, ale kdybych tam hodil ten napáječ, obyčejný tento, co je, nebo tady mám ještě další tento, nebo tady mám transformátorový, to je bordel, tam z toho jde hrozný. Takže opravdu toto,
je fajn a ještě když napojíte, oni jsou izolované od sebe galvanicky, takže pedál neovlivňuje pedál, protože pak se vám to násobí, když si tam dáte na každý pedál jeden adaptér nebo dokonce jeden adaptér a z toho napojíte všechny pedály, tak to je úplný pak humus. Takže třeba opravdu s tím zdrojem začít. I zesilovač, když se staví, tak se začíná zdrojem. Prostě čistý zdroj, co nejčistší. Toroidní trafa, který mají malý rozptyl, protože to ovlivňuje potom tu elektromagnetický vyzařování, ovlivňuje všechno okolo. Takže hlavně toroidní trafa, ty se dávají málo kde, taky pak už to poznáte na ceně za zesilovače. A co to dělají naši kluci, tak ty tam dávají jedině toroidní trafa. Takže tak asi, no, tak. Každý se zaříte, jak někomu to brumení nevadí, prostě zahraje to solo, vypne a v pohodě. Samozřejmě v konečném důsledku jde o to umět dobře hrát, že? Na co mi je třeba kytara za 2000, když toho moc neumím, ale zase se líp na ní učíte. Zase kupovat, ale dá se koupit, já nevím tam, jak on se jmenuje ten chlapík, Beethoven, myslím, music, nebo tak nějak. Koupil si dobrou značku do 200 euro kytaru, no, spáchá si tam, hodí tam kondík na volum a upraví si to, protože tomu rozumí, zná to. Zahrají je na ní jak anděl, no, nebo jak ďábel, co já vím, ale můžeš mít kytaru, jak říkám, za 2 litry euro, za 2000. Když neumíš, neumíš, ale zase si koupit úplný šmejd, který špatně zní, neladí, tak si kazíš jenom sluch, potom už nerozeznáváš pomalu ani půl tóny a no a to je taky problém. Tak dobrý, tohle to kolem toho, ten test, jakože aby to jste to viděli viditelně, i kluci, kteří tomu rozumějí, ty elektronice, tak těm to je jasný, že ty na to nemusí koukat, ty mají jiný názor na to. To je ta střídavá složka, která prostě nám se sere do toho zesilovače. Ale říkám, tam jsou zase vysokofrekvenční, tady 1,5 MHz skáče, který nám ani neovlivní, protože tím zesilovačem vlastně to nějak ani to proletí a to zesilovač to nezachycuje a my to ani neslyšíme, tyhle frekvence, takže tam jako musíme i to brát zohledňovat, že tady jsou vidět megaherce, takže jen ten bordel takový. Já bych to odfiltroval, dejme tomu do těch 22 slyšitelných kiloherců, tak to by bylo už, to bychom museli trochu jinak i spektroanalyzátorem to prohnat a tak. A to je moc práce zbytečných, tady je to jasně teda jakože vidět. Takže chlapi, jo, držte se a ať vám to hraje, čau.